co se mi honí hlavou, tak... že to bylo, že Víčkov se hodně zvedl poslední dobou, takže jsme čekali, že to bude těžký zápas. A myslím si, že jsme to měli, chtěli jsme to zvládnout a 3 body doma získat, takže pro nás je to jako... Chtěli jsme 3 body, no, takže trošku asi jsme zklamaní. Tam je škoda té penalty, že jsme je dostali do zápasu Víškov a pak už jsme to honili na poslední chvíli a stihli jsme další ke koncu gol, který nás zachránil, že jsme aspoň získali 1 bod. Jinak to bylo už vyhrocené ke koncu, hodně soubojů, takže asi nějak tak. Je vidět, že se netváříte úplně nadšeně, takže vy vás, jak se zdá, přivažuje spíš to zklamání, že se nebude pro zápas vyhrát nad tím, že se nadšením, že se střelil gol? No, jako rád jsem za můj první gol, to je jasný, ale spíš převažuje to zklamání, protože jsme to chtěli zvládnout, celá kabina, celý tým. A jsem ještě taky trošku takový z toho v šoku, že je první zápas hnedka, takže jsem nervózní, no. Můžete větičku k tomu gólu? Víte se tam hlavou dostal do balón. Prosím, ještě jednou? Jestli můžete větu dvě k tomu gólu. No, tak já jsem měl být na odražené, ale říkám, už jsme to honili, ten výsledek, ještě jsme chtěli vyrovnávat si gól, tak mi řekl Zip nebo někdo, ať tam jdu ještě taky, tak jsem viděl, že všichni tam stojí, tak jsem běžel, jakože jsem udělal náběh ze zadu a oni jak stáli, tak já jsem to akorát strhl do vápna, byl jsem tam před něma, tak ani jsem nemířil, jenom jsem tam hlavou to nějak trkl a ani ten gól jsem neviděl, myslím, až pak jak za mnou někdo běžel, tak jsem zjistil, že jsem dal gól, no. Pochválili vás zkušenější kluci v kabině? No, tak říkám, jako tam převažoval spíš to zklamání, nikdo to nějak moc neřešil, jakože jsem dal první gól, jako pogratulovali mi nějací kluci, ale řešili jsme spíš ten výsledek, no, nebo tak. A stát vás to asi něco bude, že? No, asi jo, už mi kluci říkali, takže něco mi tam asi napíšou. Jak moc tradiční je, že jste střelil gol v hlavou, protože nejste úplně dlouhá? No, teďka zrovna jsem dával i za Bčko před 14 dnama, takže jako nevím, prostě jsem se tam dostal, zase si myslím, že jak jsem rychlej, takže jsem zase rychlejš před něma, takže ať jsem malej nebo velký, tak když je předběhnu, tak tam jsem sám, že? Určitě, gratuluju, děkuju. Já se ještě zeptám, cítíte teďka příležitost, bohužel i vzhledem tomu zužujícímu se trochu kádru kvůli těm zraněním, že se na to dostanete na příště častěji? No, jako byl bych rád, ale nad tím já nějak moc nepřemýšlím, já se na sobě snažím pracovat zápas od zápasu a říkám, ještě jsem tam v kabině 14 dní, takže ještě bývám, jsem tam je nějaká nervozita a tak, takže musím makat a za nějakou příležitost budu určitě rád, když dostanu.